Vítám u Čau to lidi, já vás vítám u první, u druhého dílu ze hry Minecraftu a natáčel jsme předtím chvilku a teďkon se nám objevila zajímavá věc. Kamarád tu něco našel, Kája, ještě to je říkej, necháme to divákům a... Já se za ním prokopu, asi normálně takhle. Ale je to dost hluboko, hele. A zábavu, ale já to ztratil. A jsou tu dvě lávy, tak aby se tam nešpat. Tak aby si potom. Já potom. Já tu našel nějakou místnost. Hej, tak ty se... Ne, tak ta není moje. Já ji mám a točko mám na mě. Hej, ale mám další. Mám jo. Jednu velkou a jednu obří. Jo, tak já se kopu zase do toho. Já tě už to Padneš asi do lavy. Tě trošku tam. A nebo spadneš do lavy. Jo, stačí. Jo, už tě vidím. Já tu slyším někde vodu. Vodu? Pojď. Kopej. Kopu. Kopej už dolů je. Počkej, tam je hlína. Kopu, je to můj YouTube. Ale jsem to já našel. Já tady milej velká, já to našel, já mám ty. A co si z toho uděláme? Já nevím. Neuděláme si z toho náhodou diamantový meč? Mě ho udělejte. Hejdo se odpojil. Já ne. Já? Byla tam reklama. Tak pojď. Co? What is that? Já dátky náš. Je tak já už čekám. Diváci, diamanty jsou nejlepší věc. Tak můžeme si vycraftit diamantový kráč. Počkej. Chvilku tu budeme čekat, než se napojíme, že... Ne se postaneš. Nemus prostě do videu. Ty se pokakal před 20 lety. Teda před... Jasný. Můžete se asi napojit, no. No tak. Já jdu hledat další diamant. Já co? Je to jasný? Hej, uptej mi pár diamantů. Diamantů? Co? Máš nějaký dřevo? Asi, počkej, já se kouknu. Nemám. A sakra.
Ale ty jdeš se do školy. Ale jedem. A jeden z vás tady viděl nikdy Diana? Já už ho viděl hodněkrát. Já Miriamka. Určitě, ale se na něj podívat. Hele, tady je nějaký východisko. Já ho chci mít. Tady je východisko. Mám chuť. Tak tě vůbec nemusíme hledat, když vás zabít. Já vás nechci zabít, najděte mě. Hej, já si udělám, dej mi paty a paty, já si diamantový beč. Napíšu ty stát. Ne, uděláme si diamantový krumpáče, protože jich mám 6. 6? Jo. Dva. Na nikoho nezvu, tak se spíde jenom na mě a na dalu. Míša chtěl být varon, tak musí mít meče. Hej, tak já to chci hledat další. A běž hledat Míšu. Já jdu hledat diamanty. Já. Tak ale jak tě máme najít? Kdybychom měli kompas, tak easy, ale... Běž proti slunci. Nebo jestli... Já slunce nejde, je noc. Aha. Tak běž proti měsíci. No, já ti jdu zabít měsíci. Nebo počkej, já... Kaja, mohl bys prosím vylézt ven? Vylézt teďka nemůžu. Teďka tady kopám cestu. Já znám takovou cestu, kde se můžeme najít. Spadnu se do lávy. Já tu zabedním lávu. Ale ubrý slunce, ubrý slunce. Ty jsi... To je štěstí, že jsem ti dal ty diamanty. To je takový štěstí. Ty vole. Jestli mám já ty diamanty? Já pro ty diamanty, koukej. Štěstí, že ti je dal ještě. A nejenom je Kaja chtěl. Asi mám... Ne. Já mám problém. Jo, tak asi, hele, Míšo, já jdu sem a kouknu se, jestli to nejsou... Já jdu zpátky do lávy. Ne, tak jděte ven z toho a ukáž mi, kde jste. Proti slunci nebo od slunce. Já jdu zpátky do lávy. Hej. Kajo. Jo, jdu do lávy. Pojďme hledat radši, já nemám tam jídlo. Máš jídla hodně? To bych potřebovala hlavně točky. Máš málo věcí. Ale když potkám Irony, tak je hnedka vytěžím. To je družová. Slunce už vychází. A čekáme, až se objeví. Ale tak já nevidím žádnou jmenovku. Jsi venku? Jak jsi se dostal? Já jsem přece umřel. Já jsem se spal venku. Jo, vlastně. Tak já vytěžím tady zbylý Irony. A jdu ven. Já jdu do hlavy zpátky. Kde jsi správně uhovel? Já? Jo. Ty jsi šel teda doleva? Já jdu dolů. Když se napadly ty dvě lovy, tak byla ta dřív obří lova. Já jsem to přijel. Nechci, mnou jsem přijel. Se tam byla ta... Já se na celý natáčení musím vás odpojit. Jestli to jsou nějaký diamanty, ne, nejsou, tak si jdu ven. Já jdu zpátky dolů. Ale ošívá se, že našel náš barák. Konečně? Ach, si říkám.
Nebo, a nebo vesnici. Já jsem tady přesně uhodl. Ale já se stavím ven, jo, kdyby se ptal. Já jsem tě zahle. Hej, tak já se asi pokouším už dojít vám, že? Já se pokouším vyjít na těch baráků. Musím jít na tu stranu po... Místo toho, abych tu ještě chvilku majnoval, tak jdu ven. A pokouším se mě najít. Ale vidím jmenovku, ale to je to... Nedám. To je Kája. Lidi. Já se pokouším tady. Motorček. Tak já udělám svoji taktiku. Taktiku, vylezu ven. Udělám svoji taktiku, budu se modlit, abys našel svůj barák. Budu se stavit nahoru. Ty jsi v podzemí? Ne, jsem na zemi, já jsem se nahoru do toho, který mám. Nevím, co dělám. Já taky ne. To je náš barák, je náš barák zase. Světlo, konečně! Je náš barák zase? Jo? Jo, vlase, jo, vlase. Venek! Je noc? Nice. Není. Pomoc! Teď je vnice. Tam se to dostavil. Já? Ne, dám. A takže už je slunce.